Ok, já vás zdravím, říkám si Vizory a dneska se budeme bavit o nanožce a ponožkovi a mým dnešním hostem je Préza. Uh, je to člověk, který se tomuto tématu taky věnuje na svém kanále Heavy Teddies. Uh, jak ho určitě můžete znát, tak je takový, taková osoba, která stmeluje creepy scénu, ať už je to knihou 13 děsivých těstovin nebo uh, nadcházející akcí Creepycon. Kamu jako pořadatelovi poslalo uh, Sklepový podnoží zprávu o tom, že by tam chtěli něco ukázat, ale ještě nevíme, co. Bylo to trochu, Takže já tě tu zdravím. Bylo to trochu složitější, ale necháme si to až na, na později. Je to trochu složitější. No a začátku si asi rozebereme tu poslední vydanou epizodu Sklepového podnoží. Mm -hmm. PP2, myslíš? A to je ano, to je PP2. PP2. A cože? PP2. Přesně, to tak. vlastně ještě nikoho nenapadlo, všichni jako přemýšlí, co to je, jako pp, jakože ponožkový pohádky 2 a takhle, co když je to prostě pp. První zajímavá teorie, děkujeme. A já myslím, že bychom to asi divákům teď mohli jako pustit. Stával dům tisíce očí a ta všechna zírala špatným směrem, proto jsme jednu z nich vydloubili a rozhodli jsem ukázat pravdu. Nezvedně však kmitalo po všech koutech a nehledělo si svého. Mělo být začátkem, leč stávalo se koncem. A proto v záchvatu hněvu... No tak. Proto v záchvatu hněvu... Pokračuj. Proč ti musím mluvit, mámy? Nechci. Přece mi chceš být jako ona. Mámy, prosím, nemluv už o ní. Máme? víš, že modrý nemá tohle svobodu. Neposloucháš, Viktore. Prosím, já to nechci číst. Dobře. Podej mi ruku. Mami! A ah, to bolí! Víš, děti často něco chtějí. Ale když ne. na opátku to žádají ti, to jde život. Přijdou výmluvy a odklady. Ale to svoje chtějí hned. Nezajímá je, že někoho zklamáš. A pro natáhují ruce a čekají odměnu. Ale ty zlobivé najdou ve své místo dárku uhlí. A ty nejzlobivější... Žhaví uhlí. Ty už se na to točil video, že jo? Mm -hmm. A... Tak tomu něco řekni pro začátek ty tedy. PP2 něco nebo celkově károžce ponožkové? Uh, PP2, jako co se tam ukázalo novýho, kam to směřuje? Hlavně něco o tom, že se tam teď čím dál víc ukaza, nebo prezentuje ta uh, postava M ano, matka nebo mudrc. Mm -hmm. A jak to na tebe působí? Já třeba už taky mám nějakou svoji ucelenou teorii. Takže PP2, jak tady familiárně jsme si to označili, tak PP2 je epizoda, která toho nepřinesla nutně jako moc úplně novýho, i když byla by jako lež tvrdit, že tam úplně nic nového, jako vůbec nic nového nebylo, ale spíš je zásadní v tom, že spoustu věcí tak nějak jako utvrdila. Jo, že. Po tom, co na začátku jsme Ponožka brali jako toho psychopata, který stojí za celou tou myšlenkou, tak najednou se v pozdějších epizodách ukázalo, že existuje nějaká další postava, M, jak už si řekl největší nebo nejpřesnější teorie, nebo nejčastější, to je to slovo, nejčastější teorie mluví o tom, že M je mudrc nebo matka, tak se vlastně tímhletím nebo tohletou epizodou Zdůraznila tady tato ta varianta, že je něco nad ponožkem, že ponožek není ten, co to vymýšlí, ale vlastně i on je nástrojem někoho jiného. Hmm. No, a tady právě já bych docela uh, vznesl takovou tu moji teorii o tom, že teda buď je to opravdu tak, nebo se to tak jenom snaží tvářit, samozřejmě. Ale hmm. že ta matka nebo mudrac je na jedné straně určitě labelní člověk. Hmm a na druhý asi i náboženský fanatik, protože od začátku uh, je tenhle seriál, když tak řeknu, propletený uh, různýma <kly> symbolikama, že jo, z Bible a tak. Ano. Nevím, myslím si, že se to minimálně snaží uh, stavit do role toho, že to je matka, která je, jak říkám, náboženská fanatička a takhle nějakým způsobem Tyranizuje svoje děti, nebo nevím jestli to svojí děti, přece jen ty hlasy jsou třeba hodně divný. Zejména toho ponožka. Jasně, jasně. Zvláštní. Přijím, že to je trošku... Starší no, nevím, člověk, ne. no. A to je právě mu taková zajímavá věc, jo, že spousta lidí toho ponožka bere na jednu stranu jako dospělýho, ale na druhou stranu právě v, konfrontr... v konfrontaci s M., ho, mi, mi, přijde, že ho berou jako, jako malý dítě, nebo, nebo spíš takhle, jak to řekli jinak. Lidi třeba nechápou, proč se ponožek, někteří lidi nechápou, proč se ponožek nepostaví. Jinže já si myslím, že i přesto všechno, že se mu ty věci jako nechcou dělat, tak žil celý život právě v tom, co říkáš ty, v tom určitým, říkejme tomu, já nevím, jestli říkat úplně náboženství, protože tohle je spíš jako nějaký kult, než, hmm, než hmm, přímo nějaký jako ne. to, takže žil jednoduše v nějakým určitým vymývání mozku, je docela možný, že jestli si vzpomínáš na ten příběh z ponožkových pohádek 1, takže tady tenhle ten příběh poslouchal zas a znovu a on sám má být jako jeden z jeho vykonavatelů, protože v ponožkových pohádkách se říká, že mudrc, což je možná matka, není to jednoduše jako potvrzené, je to, je to hypotéza, takže Mudrc stvořil beránka, což je s největší pravděpodobností ponožek, k obrazu svému, což jako prostě asi to má být někdo, kdo má pokračovat v té jeho práci mudrcově. Hmm. A ten si měl najít, já nevím, jak to tam přesně, ale měl si prostě někoho najít a s ním stvořit další ty ovečky, nebo další prostě děti, které měli zaplnit to podnoží. A to jako sedí na toho ponožka, takže jednoduše ponožek byl vychovávaný v tom, že je součástí jakýhosi vyššího plánu, vyššího cíle a i když třeba postupně zjišťuje, že se mu to úplně jako nedělá jako dobře a že možná ani nechce, tak na druhou stranu... Když nic jinýho, tak on se té matky bojí. Opravdu se jí bojí. Což je mimochodem taková hezká věc, já už jsem to myslím říkal v nějakém videu, že to docela krásně dává úplně nový světlo na, myslím, třetí epizoda to je. Jak tam na jim konci. Myslím, že jo, to byla ta epizoda, vlastně, po který jsi natočil, natočil to video. Jaký tam hmm, hmm. vlastně zmlátí na konci, nebo co to tam s ní dělá jako mimo obraz tak lidi tenkrát si jednoduše mysleli, že on jí jako zmlátil kvůli tomu, že mu kazila jako seriál, ale on jí možná jako zmlátil, protože se bál, že ho M potrestá. Protože kazí seriál. Hmm, hmm. Já to taky tak vidím, což mě dostává taky k tomu, že uh, tam je od úst uh, z ústí M, uh -huh. Zazní nechceš být přece jako ona. Ano. A ona už se tam další dobu taky neobjevila, že jo? Ano. <těk> Takže tady jsou taky teorie, že jestli už je pryč, nebo je někde vězněná, nebo co. Ano, tam se, na to a... vlast, tam se na to vlastně jenom poukazuje no. tak jako nepřímo, protože máš epizodu před odchodem, myslím, pětka, na nožka a ponožek, no. kde oni zpívají takovou tu podivně, jako až překvapivě veselou písničku, která je na konci tak zvláštně useknutá, ve chvíli, kdy Nanožka říká, že už musí jít, a Ponožek tam tak jako zvláštně kroutí tou rukou. Nebo pusou ve svým jako... No jasně, rozumím. A vlastně na, následující video je Nano 2, ve kterým se Ponožek snaží imitovat Nanožku. A padne hmm, tam taková hmm, ta věta, ty jsi nám rozbil pomůcku. Což nikdo považuje jakože to má být. Pono, jakože že Nanožka, ta pomůcka která jim vlastně pomáhala v tom, jejich v tom plánu. Někdo si myslí, že to bylo něco jiného, co jim mělo pomáhat jako s nanoškou. Pak tady máš právě k té teorii, že Nanožka je pryč ještě v, těch Vánoce ze sklepového podnoží, tak je tam vlastně ten nápis, že, nebo spíš vypravič tam říká, že ponožkovi bylo smutno, protože chyběla mu nanoška a je tam ten nápis Hledá se nanoška. A pak je takže tam je dost takových odkazů na to, že nanožka je pryč. Jenom, jenom teda dlouhou dobu nebylo úplně jasný, jestli je teda mrtvá nebo odešla, což třeba jako mě osobně nepřišlo moc pravděpodobný, protože nejsem si úplně jistý, že by, jako musela by utíct. Nemyslím si, že jestli odešla, tak odešla úplně jako, že tak, tak čau, tak by. Nebo je vězněná třeba taky, nebo něco v tom smyslu. No, právě dlouhou dobu. Prostě ton... odst, nebo odstraněná z toho seriálu, čistě. To je tak. Tpět... Nemusí být vyloženě vězněná. To je vlastně docela pravda, že nemusí být teoreticky mrtvá, že je jenom každopádně odstraněná z toho seriálu. Na druhou stranu, k čemu by možná ke kojení, no, to je pravda, ale tak tomu děcku je teďka tak už 2 tři roky, tak nevím, jak úplně jako tohle funguje. Ale chtěl jsem říct, že právě pro mě osobně se tady tohleto, že je nejspíš mrtvá, potvrdilo tím vzkazem, který našel Tadeáš. V krabičce, pokud nevíte, pokud třeba tenhle ten... Jo, to je taky dobrý zmínit určitě. Ten ne. fenomén tolik nesledujete, tak oni někdy na den dětí vydali video, ve kterým schovali krabičku a našel ji právě Tadeáš, a se kterým jsem mimochodem natočil rozhovor, takže můžete jít na můj kanál a můžete si tu... Ne, ale jde o to, že v té krabičce byla, byla fotka na nožky a byl tam byl tam papír, jakože gratulujeme tě k nálezu a že se může na něco zeptat. A on jim na Facebooku položil otázku, už si nepamatuju, co to bylo přesně za otázku, ale něco ve smyslu, jako za jakým cílem to točí. A oni mu poslali takový jako zvláštní, podivně ohořelej papír, když jsem kráš někam jako fotku, bude to asi pro diváky úplně nejlepší, protože asi to jako celý neod... Neodrecituju. Každopádně vlastně ten text je text, který potom následně Ponožek odříkává, respektive se snaží odříkat v PP2. A je tam právě část, přes kterou on se není schopný dostat, která je... Ježiš, jak to bylo? Něco, že... Uh, proto to záchvatu hnívu probudno to bylo něco. Ano. Proto v záchvavu, záchvatu hněvu probodnu to bylo a předtím se mluví o nějakém oku, který vydloubili a chtěli mu ukázat pravdu. Což já si myslím, že se mluví o nanožce, vzhledem k tomu, že ponožek se není schopný tady přes tu část dostat, není schopný vyslovit to probodnu to bylo. A následně, když ho M teda opětovně nutí k tomu, aby pokračoval a vlastně dál mluvil k tématu, dál prostě natáčel ten jejich seriál, respektive tohle je nějaký kameratest, takže spíš si to zkoušeli. Četl ten scénář prostě. No. Tak vlastně M mu právě říká, přece nechceš být jako ona, ale hlavně Ponožek říká, proč o ní musím mluvit, já nechci. A je takovej z toho dost uh, nervózní, jo? Když to řeknu hodně zjednodušeně. Takže já osobně si myslím, že těch důkazů, ač ich, že Nanožka je minimálně jako fakt někde pryč, odstraněná ze seriálu, ale spíš si myslím, že je fakt mrtvá, protože nejsem si jistý, jestli by M byla tak jako klidná, jakože, jakože na nožka tam někde venku jako běhá prostě za prvý s jejich dítětem, i když možná bez něj, ale hlavně, že tam běhá někde na police a říká, prosím vás, tamhle v těch panelacích. No ale to jestli, že to není teda nějakým způsobem jenom nahraný, že jo? Jestli to nemá jenom tak působit a má to třeba, nevím, jenom nějaký vzkaz takhle. By bylo dobrý třeba najít nějaký uh, nějakou zprávu, že se něco takového stalo třeba. Že nějaká matka takhle mohla ublížit svý dceři. Mm, třeba já si to s něčím spojit. Já si myslím, že ten seriál je natáčený jako dneska. Teď. Já si taky myslím, no, jakoby... Že je to jenom stylizace, ale co tím chci říct je, že uh, ta stylizace je podle mě logická z důvodu toho, že oni chtějí podle mě vyprávět Mnohem jako složitější příběh, než je jenom ten příběh na nožky a ponožka, protože um, nevím, jestli jste viděl to moje video o dvoučasových rovinách, ale já tam vlastně říkám, že na tom kanále vycházejí videa ze dvoučasových rovin, protože někteří lidi po videu odpovídáme ve kterým oni vlastně, že jo, to, to to bylo se, se z těch různých videí a tak a po videu um, den hrdých dětí, které bylo taky ekologicky viditelně ze současnosti, tak začali psát, že že to zkazili že teď je jasný, že to je ze současnosti a mi to tenkrát strašně jako rozlítilo a tak jsem prostě natočil video jako o dvou časových rovinách, že prostě oni na ten kanál vydávají videa ze dvou časových rovin, rovin, z hlediska příběhu, jo, sám jsem řekl, že si myslím, že ten seriál je natáčený teď, jo, jsem o tom přesvědčený, ale že z hlediska příběhu jsou ty videa ze dvou časových rovin. Jedna časová rovina je nanožka a ponožek, ten příběh, který se odehrává v 80. letech. A druhá časová rovina je příběh toho člověka, který ty videa teď vydává. A ten je paradoxně jako mnohem tajemnější než ten z minulosti, protože o něm víme úplně minimum. Sice se postupně jako odhaluje, že to nejspíš bude syn ponožka, že to nejspíš bude povedlo, ale všichni víme, jako, jak oni rádi mindfakujou, takže to možná nakonec tak bude všechno to má plně, No, Tak jako tak prostě dává smysl, že je to stylizovaný do téhle doby, protože díky tomu můžeš vyprávět mnohem právě komplexnější příběh, než kdyby se to odehrávalo dneska. Jo? Nemůžeš dělat, hmm, nemůžeš jasně, prostě jasně. Do, té, do té budoucnosti. Eh, nicméně, ještě jedna taková věc, pokud to sledujete a více o to zajímáte, tak jste si možná všimli, že ve vedou Den hrdých dětí, která je teda jako ze současnosti, mluví vizory, teda, mluví vypravěč, ne, ne, promiň, <tíž> sorry, post. ne, promiň, vizory, ale já, my jsme se o tom už bavili před natáčením, že, že, jako spousta lidí z nějakého důvodu má pocit, že seš to ty, tak jsem se to nemohl odpustit, ale, děkuji, ne, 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 ale mluví vypravěč, se to dal mluví, ne, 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 jako, z... <tíž> musím uznat, máte podobný hlas, ale když se člověk fakt jako... A to zap... nepřijde třeba vůbec. Ne, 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 já tam slyším podobnosti, ale když člověk fakt jako poslouchá, tak jsou tam rozdíly. Je to asi jako když lidi zaměňovali Martina Rota a Agrela. Ano, jsou tam podobnosti, ale ty hlasy jsou jiný prostě. Je to dost jako na podobný bázi. Ale pojďme od toho dál. Je tam právě hlas vypravěče, který mluví na začátku těch epizod, což jako někoho zase může vést k tomu, že jak je to možný, když jsou to staré jako epizody, že tam je hlas povidla, který jako žije dneska. No a právě někteří lidi začali jako dělat takové polemiky o tom, že je možný, že on vlastně nenašel ten seriál jako kompletovaný. Že našel jenom určitý záznamy a tady tyhle ty věci tam jako dotočil. Ty začátky a tyhle ty věci. A je jako otázka, jestli vlastně vůbec, jestli má třeba nějaký. Že se postaral o produkci, třeba jenom, no, postprodukci. No, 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 chápec? ano, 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 víceméně. Takhle. A je ta... to prostě seditová záznamy, Že možná k tomu měl nějaký jako vysílací plán, když to tak řeknu, jak ty epizody mají po sobě, nebo těžko říct, jak to jako bylo, ale je to jedna z teorií, že opravdu on našel ten seriál jako nekompletovaný, neskompletovaný, no. Jenom záznamy, jakože obrazy a tak a no, nevím, těžko říct. Takže. No. Tak chceš se přesunout už k tomu tomu? K tomu, co ti napsali? Jež, že jak říkám, štaria, no. jak říkám, že jo, tady Marek je teda pořadatel CreepyConu, což je pro ty, co neví, akce, záhad, hororu, Uh, z youtuberů tam budu já, Kata Evič a tak dál a tak dál, to teď není podstatný, o tom se určitě ještě bavit budeme, ale co je důležitý, tak uh, jednak je teda zajímavý, že Ethereal uh, na svém Facebooku ukázal screenshot toho, jak uh, si objednal stupenku, dokonce klub 27 stupenku. Ano. Což je docela wow. Takže jeden jakoby, takový ARG kanál tady bude na CreePiconu. A co víc, tak tady Markové právě uh, napsali, teď nevím přesně, jak to bylo, chceme tam něco ukázat, že jo. No. <laughs> tady ten chat jakoby někde promítnu. Můžeš tam hodit mít. screen a doufám, že s tím nebudou no. mít problém. Každopádně abych tomu řekl celý ten příběh, aby, protože, aby to lidem nepřišlo co hmm. jako zvláštní, jak se to stalo, protože stránky nemůžou sami od sebe psát jednotlivcům, ani stránka stránce, pokud vím. Takže bylo to takhle, já jsem minulý týden měl stream o Nanožce a Ponožkovi, protože to téma jsem nějakou dobu sledoval. A dostal jsem se k němu mimochodem, jako poprvé jsem to viděl u tebe, takže, takže jako, děkuju. Ale ten vtip je v tom, že já právě... Chceš na nějaký podíl za ty videa, co? Ne, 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 točíš? ne, ne. Ten vtip je v tom, že já právě už jsem toho měl trošičku jako hodně a říkal jsem si, ty jo, jsem toho dost, chtělo by to nějakou jako pauzu a říkal jsem si, že to zakončím velkolepě, tak udělám velký stream, na který pozvu jako lidi, kteří by o tom chtěli polemizovat a že to tím zakončím a že pak budu natáčet ty videa tak jako spíš sporadicky, když se něco stane a tak. No, a tak byla, byl tam vlastně Strovex, který o tom tématu kromě mě točí asi jako nejvíc, a byla tam Evič. No a tak jsme si povídali, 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 a potom šel Strovex nějak jako odskočit nebo něco takového. a já, protože jsem duše marketingová, tak jsem toho samozřejmě využil, že jsem tam měl najednou víc jako lidí než obyčejně, a řekl jsem, že vlastně na Creepyconu chci mít program i pro malý youtubery, nebo pro neznámý youtubery, který dělají temné věci, jo. Ne jako, že by dělají třeba černou magii, ale <laughs> myslím, jako, že třeba načítají creepypasty, pasty, nebo se baví o záhadách a tak, a mají třeba do nějakých desetitisíc tisíc odběratelů a nikdo o nich moc neví. Jo, chci pro ně udělat prostě takový shoutout. Takže mimochodem, pokud by někdo z vás věděl o nějakém kanálu do 10 tisíc lidí, který natáčí creepypasty nebo temné věci, a vy to určitě vystřihne, protože to je pro něj konkurence, tak mi napište jo. na info náhodou, o čem teď jako sejdu z cesty, ale o čem se bavíme takhle, ale já jsem třeba přemýšlel, že bych udělal prostě mix past začínajících youtuberů, že bych prostě vydal, no takhle vydal jedno video, kde budou prostě creepy pasty nějakých menších tvůrců a prostě bych je takhle vypromoval třeba. No já takhle právě chci oslovit ty malinký. K tomu se, ne, no, a chci, k tomu se nestavím zle. Jako. No já chci <laughs> právě udělat tohle stejný na Creepyconu, že jim tam hodím prostě, budem, budou tam mít třeba hodinu, během který já s nimi klidně udělám rozhovory, nemám problém pro ty, který třeba nebudou moc přijet, ale i třeba pro ty, který tam budou, tak ukázat jejich tvorbu a tak dále, tak dále. Každopádně bychom se vrátili zpátky. Tak no, tohle, no. tohle, jsem jako řekl a právě zopakovalo jsem víceméně to stejné, co jsem řekl i tady, že pokud ví někdo o nějakým jako youtuberovi do 10 tisíc, který není moc známý podle vás na Creepyconu, není ohlášený a myslíte si, že by byl jako fajn, že točí nejlíp jako ty, tu hororovou tématiku nebo, nebo prostě temnou tématiku Creepypasty a tak, že mi mají lidi napsat. A protože jsme se bavili o sklepovém podnoží, tak jsem řekl a jako klidně mi může napsat i sklepový podnoží. No, a v tu chvíli netrvalo to ani jako <laughs> minutu, se najednou v chatu objevilo napíšeme, ne napiš, napiš. Hmm. A já jsem samozřejmě, protože jsem si nebyl úplně jistý, jestli je to jako pravý sklepý podnoží, tak jsem se nejdřív podíval, protože mně se stává, že jak, se bav, jak mluvím tady o tomhle tématu, tak už mi párkrát na streame přišlo jako falešný sklepový podnoží, protože lidi hmm. to jednoduše baví, tady tyhle ty fejky. Ale bylo to pravý sklepový podnouží a tak teda jsem se nakonec teda, víš co, by byly ve mně ty dvě strany, jo. na jednu stranu jsem si říkal sakra, co když mě chtějí zabít, ale na druhou stranu jsem viděl ty peníze, jo? Prostě... <laughs> jako dělám si legraci, ale každop... každopádně okay. rozhodl jsem se jim teda napsat, ten chat tady teda jako vidíte. Hmm, napsal hmm. jsem jim, že teda jako píšu, o co teda jde. Už si přesně nepřátil, co jsem říkal, je to už jako týden, ale vidíte to v tom chatu. A oni mi napsali, že by chtěli něco ukázat. A já jsem teda jako... trošku a tak jsem jim napsal jako, že jak to myslej, nebo, nebo tak. A oni napsali na CreepyCon. A v tu chvíli se mi zastavilo srdce. Wow. <laughs> protože... Protože už vlastně víme, že Eteral bude na tom CreepyConu a teďka jako kdyby tam něco měli i mělo i sklepový podnoží, tak by se z té jako naší akce stalo jako opravdový takový... No, když to řeknu hodně blbě, tak by se z Oslavan, kde se to odehrává, stalo takový hlavní město jako český pasty. Protože na jednom místě by byl prostě eteral, bylo by tam něco se sklepovým podnožím a největší čeští pasteři a Pixel, i když by tam nebyl přímo, tak by tam měl nějaký program a já si říkám, ty brdě, tohle, tohle nesmím podělat, tohle nesmím podělat. Tak jsem jim napsal, jak to teda jako myslej? A zatím mi neodpověděli, tak jako uvidíme co z nich vyleze, hmm, není to zase tak jako dlouho. Před jakou dobou to bylo, jen tak orientačně? Uh, že ten stream byl ve čtvrtek? Jo. Tak uvidíme hmm. no, jako... Čiže dneska je pro nás úterý? Pro nás je dneska pro úterý, pro celý svět je asi taky úterý, ale nevím kdy to vydáš, takže... No, pro diváky by to mohlo být středa. <laughs> oni chtějí být tajemní, že jo? oni jako hrají, jako jestli to není skutečné, ne, tak asi být tak té Každopádně, tam já spíš jako, já se tě teď zeptám, co si jako myslíš, co, že, můžou chtít ukázat? Uh, tak v každém případě vždycky to může být, nebo myslím si, že nejpravděpodobnější, že to bude nějaká epizoda, nebo něco prostě. Ne třeba epizoda, ale nějaký bonus k tomu. Jo, nějaký prostě, video, jako navíc. No prostě nějaké video, určitě myslím, že by to mohlo být video. Tak já si byl... Jako kdyby tam přišel Viktor, jako nebo takhle, tak to by bylo jiný, wow, ale to si myslím, že se nestane. Ale tak... Protože to by právě zničilo tu roli, si myslím. Ale víš, co na tom nejděsivější svým způsobem? Že ty nebudeš vidět, on tam může přijít, ale my se to asi nedozvíme, nebo jako nebudeme si Jakože já si i myslím, že on bude chtít vidět tu reakci a to, jak se to tam promítá, takže já si myslím, že mezi náma tam Viktor jako chodit bude, no, to je pravda. Tak to, to, máš pravdu, sledujte sl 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 jako... lidi v bílých rukavicích. <laughs> <laughs> a tak podle hlasu ho můžu třeba to je poznat, pravda, mě, ale jako může mlčet, tam nebo... na každý omluvit nebude tak, myslím, mohl by tam přijít a fakt třeba tíše pozorovat vysílání tohohle a sledovat reakce no, to je pravda, nebo vysíl... já jako nevíme co tam bude dělat to si myslím jenom já sledujte všechny lidi v rukavicích bílých a němí <laughs> ne, ale jako mě napadlo, Jak jsem... To vidíš mě by právě taky napadlo video, protože je to nejpravděpodobnější a je to hlavně takový nejvíc distanční, jo? že nemusí osobně nic řešit, hmm. prostě pošlou link nebo něco takového, nebo mi pošlou prostě flešku a to udělají. A je jednoduše ne nemusí nic řešit. Jo? Jako fakt nepředpokládám, že by mi poslali nějaký, já nevím, teď jako plácám, jo? fotky nebo něco prostě fyzického vyložení, jo? nebo že by tam fakt přišli. Mm, to se mi se mi moc nezdá, Ale jako je to fajn, že, že ta akce bude takhle hezky. Jako na to, že to je první ročník a objeví se tam největší ARGčka prostě z čes, Česka i Slovenska, tak jako úspěch už teď. Ale mimochodem potvrzuje tu jednu takovou teorii, který já teda popravdě osobně moc nevěřím, protože mi to nějak nesedí, ale jsou lidi, kteří věří, že Eteral nějakým způsobem se sklepovým podnožím souvisí. Takže já si teda jako. Já nevím, že jo? Už tady máš jenom to Čech, slovák úplně jiná stylistika a hlavně. Já hmm, yeah, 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 Jako yeah. Eteral je úplně mega proti náboženství a sklepový podnoží ho tam jako vyzdvihuje zase. Jo? No, ale jakým způsobem? A, na no, stavu? to je teda další věc. A teď dio, bych se mohl kouknout. Vítej, alež před rokem, teď se nejdu schválně Eteral, protože Eteral. Už netočí vraždy, že jo? Já mám dojem, že to je smazal. Mm -hmm. Takže jestliže prostě se vykašlal na tu ARG tvorbu a přesunul to na sklepový podnoží, jako kdyby ten čas byl stejný. Mm -hmm. Hej, ale jo. Počkej. Dali si vodu. Nic si v tom nehledejte. Zapomněl jsem tam jedno písmeno. A... Jo, on to smazal, takže já to úplně vidět nemůžu, ale jakoby jo, cca před rokem přestal točit ty videa o vraždách a, a sklepový podnoží jako začal natáčet, takže jako wow, docela zajímavá teorie, jako časově to docela sedí, ale všim ostatním ne, já myslím, že to je, že to má úplně jiný point. A hlavně jak by s tím souvisel, kdyby s tím souvisel? No to je právě to, já si myslím, že to je takový to jednoduchý, mm, jako prostě lidi si říkali, hele, je tady, je tady jako eteral, který se schovává, je to ARG, tak prostě vzniklo druhý ARG, musí to být eteral, je to něco podobného, jako když mm, vznikl Agraelus a... Všichni samozřejmě si byli jistí, že to musí být nějaký existující youtuber, takže to byl Martin mm, Rota. No, jasně, jasně, U jasně, to jasně, jasně, byl to zase samý, no. aty, jo, jako takže ne, ne, jo, takže tam mm. tam je ten problém, že lidi já jsem to taky říkal v nějakým videu, lidi občas trpí takovým pocitem, že na celém světě existuje jenom jeden jediný tvůrce, který dělá všechno. Ale to není tak. pravda, jo, jako vznikají noví a noví tvůrci, kteří se inspirují třeba od někoho. Hmm, to je taky možné, no, že to vzniklo inspirací. No a hlavně. Hmm, jako a popravdě já asi vím, k, k čem se to inspirovalo, jenom nevím, jestli tady úplně o tom můžu nebo chci mluvit, protože ono se to trošku dotýká člověka, kterýho oba známe, a myslím si, že bez toho, aniž by on k tomu dal ten svůj kontext, který by vysvětlil ty věci, tak by to mohlo být jako špatně pochopený a já bych úplně nerad, aby to bylo špatně pochopené. To pochopený. už s tím jednou byly problémy, co? Mm, právě, že s tím už jednou problémy byly, ale jednoduše já si myslím, že vím, čím se inspirovali. A, a plno lidí i psalo, jakože se inspirovaly uh, creepypastou, že jo? 1999. To psalo Taky. spousta lidí. Na druhou stranu... A když já tam tu asociaci úplně nevidím, kromě toho, že to je nějaký... Jako, nebo má být no, televizní seriál. Právě jak když jsem se o tom bavil s Pixelorezem, tak on mi řekl, <coughs> že mu to přijde nudný, protože to je vykradená jako 1999, hodně zjednodušeně. Ale já to v tom taky nevědím. Jako ono to tak taky ono to jako zpočátku tak působí. S tím souhlasím. No v, základu, v základu je to Ale je to mnohem ale... složitější. No, no to definitivně. Určitě. No jo, tak hele, co myslíš, že na tom konu teda bude? Asi jenom ukážu nějakou epizodu? No, spíše otázka, úplně jiná, a to je, pokud ukážou epizodu nebo video, jestli to bude hmm. předpremiéra, nebo jestli to bude něco, jako když Spešil. tenkrát poslali lidem na Facebooku, který jim napsali, tak poslali to video vnitru, který se hmm. na, na jejich kanále vlastně nikdy oficiálně nevydalo. Tak jestli to bude něco takového? No, hmm. a tak to, to by mohlo být teda lepší. Nějaký, ale jako jestli tam něco fakt ukážu, nějaký video, tak si myslím, že to bude docela boom, který třeba může hodně vysvětlovat. Tak já osobně si myslím, že i to vnitru jako ve své podstatě bylo dost jako vysvětlující. Tam byla, tam problikla ta fotka té Lilith, což že byla první žena Adamova. Takový ten znak spupnosti, což podle mě mělo jako odkazovat jo. k nanožce asi nejspíš. Hmm, hmm. nebylo to úplně nějak jako světoborný ale myslím si, že v té době, kdy ještě nebylo tolik odpovědí, tak to bylo docela, tak to bylo docela dobrý vodítko hmm. no so. Ty jo, hele už už točíme docela dlouho hmm. tak ještě, tak ještě já nevím já bych teda doplnil jestli jsme vás tímhle trošku navnadili uh, na to jít na CreepyCon tak uh, asi bychom mohli upozornit, že zbývá už jenom pár dní do zdražení stupenek. Se, nevím, okoliv, zdraží se o 100 korun. Ano. Říkám to správně. Ano. Pořádá se to teda v Oslavanech u Brna, pokud bydlíte dál, tak můžete si zařídit autobus, který jede přímo na Krýpikon a pak zase zpátky. Jede z Prahy a z Jihlavy. Ano. A co se týče ubytování, tak je tam za A ubytování v tělocvičně že jo, jako typický konovský, to jsme se bavili právě, že jo, teď z prézu, že to není jakoby uh, typická YouTube akce, jo, že to je prostě kon, což je dost jiný formát, bych řekl. A tohle je právě proto typický, takže jako přespání v tělocvičně, čiže nějaký spacá karimatka třeba, jo. A nebo pak tam jsou hotely, které taky, myslím, že na té stránce i někde, uh, někde Prezentuješ, ne? Jako při nejhorším. To se když si zadáš, tak jako <coughs> přímo v oslavanech jsou hotely, Ivančice. Dva si říkal bejď. Dva hotely pak nějaký ubytovny a v okolních městech jsou další. Takže myslím no, si, že no. jako je z čeho vybírat. No, takže v pohodě asi, že jo. Mm. Wow, takže určitě neváhejte jo, ale můžete na to zapomenout teď, jo? je to pět dní. Takže čím dřív tím líp. Bude to super, bude to super. Jak už řekl Vizory, jedná se o kon, to znamená komunitní akci postavenou na programu. Takže budeme se snažit, aby to nebylo o tom, že na vás budeme koukat z pódia a mávat na vás, a pak vám rozhodíme jako podepsané fotky a půjdeme domů. Mělo by to být fakt hmm. o tom, že si budeme celý ty tři dny povídat. Ne třeba konkrétně yes. my, nebo vy a Vizory. Ale. Co... A třeba bych třeba chtěl víš, co já tam. plánuju to čovnu. I když nevím, kolik tam bude lidí a jak na to bude čas. No, jasně, ale právě myslím, že myslím to tak, že když se vám nepodaří celý tři dny, což se vám asi nepodaří celý tři dny mluvit s vizorem, tak minimálně je to super příležitost povídat se s ostatníma lidma, který baví post jako podobné věci. A myslím si, že ten program bude stát za to. Bude tam i promítání hororových filmů, i českých hororových filmů. Pokud znáte třídu smrti nebo jste někdy slyšeli o brána, tak myslím si, že si přijdete na svoje. Jo, ale já si myslím, že tam ten čas bude, že třeba lidi budou v kyně hodně. No, jak já, nebo hele, nevím, jo, tak je to blbost přece, já nevím teda, kolik tam bude místností přímo. Ale hlavně jako důležitý zmínit, že já tam chci udělat tu čajovnu, kdybych měl být já a Evič minimálně po většinu času v té čajce a vlastně to je o tom, že bych tam přinesl gratis nějaký čaje prostě. Pro všechny, kdo chce ať si vezme. Pro všechny, pro několik a, set lidí. No jasně, přesně tak. No, tak já vezmu nějaký pitlíkovi zase a to nebudu nějak hrotit, jo. <laughs> uh, ale chtěl bych to takhle udělat, přátelsky, jakože na pokec, no ale nevím, jak to reálně může fungovat, Hele, nevím, kolik tam bude lidí. Uvidíme, jo, uvidíme. Hele, když to. Ať je to tam hlavně přátelská atmosféra, o to jde v základu. Ne, to určitě. Když to půjde, tak tam minimálně uděláme. Je tam jedna volná taková třída. Kde bys to dalo udělat, a když ne tam tak teoreticky někde venku, když nebude nějak moc velká zima, tak by se to taky dalo nějak udělat. Ale uvnitř by to asi taky šlo. To vymyslíme. A vymyslíme. OK. To, to měl bys to jo, by se o tom mluvili tak dlouho na rámec toho nadoška ponožek, že bys tady možná měl napsat obrovský PP. Video, video, obsahuje placenou propagaci, za kterou jsi nedostala zaplaceno. No, jakože. A to není placená propagace, víš, co to je? To je, je můj život, CreepyCon. Já mm. toho čekám hodně. To já taky. No, že OK, takže jakoby odkazy na ten kon vám dávám určitě do popisu. Bude to nádherné a já už myslím, že bych to mohl katnout, protože tělo, to bude půlhodinový video, což já jsem vůbec neplánoval. Já jsem čekal třeba maximálně 20 minut strop, prostě, že? A rozpovídali jsme se, hlavně ty teda. Což je jedině dobře. Samozřejmě. OK, tak počkej, chceš něco ještě říct, nebo už to končíme? Hmm, chtěl jsem jenom říct, že pokud vás zaujal Krypikon, tak doufám, že se na něm uvidíme. A pokud vás zaujalo yeah. sklepový podnoží a třeba jste ho doteď nesledovali, tak buď si najděte přímo YouTube sklepového podnoží, po případě, kdyby vás zajímaly nějaký videa o něm, tak si můžete najít Strovexe nebo můj kanál a, a nebo ty prostě toč víc vizory. <laughs> a já se snažím, ale víš co, mě to přijde takový... Nevím, aby to video o něčem bylo, ale jako lidi to stále chtějí, jako... Jsou to jedné z nejsledovanějších videí, vydal jsem dvě. A má to úspěch, no, tak asi jo, asi to fakt ty lidi baví. Já jsem rád. Když jsem to poprvé točil, tak jsem nečekal takový hype upřímně. Hm. A ah, no ja. tak to už bude opravdu všechno. Boa. A taky, jestli chcete donutit... A taky, jestli chcete Vizorio donutit k tomu, well. aby konečně dodělal ty trička, tak napište do komentářů, až tak si Vizorio tričko. Počkej, hele, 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 hele. Oni o tom ani pořádně ještě neví. No. Nebo jenom pár Právě. lidí domovaných. jako by mělo štěstí to někde pochytit, když jsem to házel na Facebook nebo o tom někde mluvil. Ale já nevím. Ty to blokuješ úplně strašně moc jsem ti už poslal návrh před jakou dobou, ale teď jako ho asi chci změnit. No, no tak vidíš, buď rád. Se mi dostal lepší, vlastně to udělal, tak jsi to do Ano, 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 takže ve zkratce připravujeme <laughs> s Vizorem pro vás merch. <coughs> yes, yes. Takže napište, chci Merge. Vizoryho tričko, hashtag chci Vizoryho tričko, ať Vizory ví, že je zájem. Yeah. No, ale nevím ještě, kdy to bude, že jo, protože ta designérka to musí, musí zpracovat. Protože jsme se teď ještě dohodli na jiném designu, jo, má to být prostě... Spooky as yes, fuck. Mm -hmm. Yes. Takže hashtag chci vyzorovat tričku a ti to co nejdřív. <laughs> uvidíme, uvidíme. Tak se mějte. No, ona mi mě teď neodepsala, cože? Říkám, tak se mějte. <laughs> no, tak se mějte krásně, všechny odkazy možná i tady na prezu, když... Když budu mít zítra dobrou náladu, tak tam dám do popisu. A... To by asi vše? A... Je? Yeah. Dobrou noc a těšte se na pokračování svých těstoven. Už okay, brzy. strach s vámi, zdary.